Páni, jestli nám teď ne to, nekrešne. Připrav se na zvuk brokovnice. Ano. Load, aim, fire! Ježíš, já se budu jmenuji Nigel Farage. Vůbec to uvěřitá, taky jsem si šel. A přestala mi hrát hudba. Yep. Here we fucking go again. Primary exfil point has been compromised. Proceed to secondary extraction south of bridge. Enemy presence substantial. It's just too hot, man. But room temperature? Please, a beer should be ice cold. A lager, maybe. Or a glass of water like you drink. But a pint of stout. I'm gonna have to school y'all both when we get back stateside. Yeah, well, either way, we're stopping in London first. And I'm buying. Well, at least the world didn't then. Hit it. Jo, tohle už jsme viděli, ale ne. No, tak to musíme prejít znovu. Vypadá, že si někdo rád hraje se skriptama. No ty vole. To se nedokážu představit, tohle jsem to udělal. Tak lítaj, frajeře. Ten jeep vyskočil tak 2 metry do vzduchu. Že by tam mohl naskriptovat, aby to postupně vybuch, jako explodovalo, že jako on to projíždí. To je perfekt. A! Ah. Přesnej frajer, to. No. A jo, tady fakt lítá Heinz. Heč. Taká menší reklama na levo. Obrovská suchá lenina. Aj. Get wrecked. To všechny ty tanky a BVPčka, to všechno bude pryč. A nebo nám to, nebo mi to krešne. Ne, furt to běží, nemusíš ho tu počkat. Tak je ten mosty rozpadlý prostě, ne, ten tanker, ta cisterna tam taky prostě jak Origoš. Ale... Hej, on je tady Viga s náma. Pečeněk s optikou, no, pojď mi. Working on it, Bravo 5. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time. Jo, to má nějaký dva různý konce, se pak můžeme vybrat, tak až to až to dojde, tak uvidíme. Keep it together! Stay focused! Get ready! Quick's good to go! Let's do this!
standing by! Ready! Ready to die! Bravo team, this is Sergeant Kamarov. I understand you and your men could use some help. It's bloody good to hear from you, mate! Stand by. It's bloody good to hear from you, mate! To the last fucking man, jo, tady Sudden Death, original ending from 3D4, everyone dies, anebo nás Kamarov zachrání. Tak jelikož Call of Duty snad každý hrál, tak zkusíme ten druhej, ne? Jo, Kamarov nás zachrání. Snad. Snad. Neboj, oni za chvíli dorazí další ty. To si pojde nějaký auto, ne? Předtím, asi jo. Já už jedu, pánové. Kamas. To je škoda, že tady nemají model toho... No, počká, vlastně jo, tady je normální model Uralu, tak nevím, proč není použitý tady. A to je jsem čekal, že tam bude tyjo, jak v armě, že zamak. Zamak. Je to tak, ne, v armě jsem. Jo. Počkej, ještě tam byla ta... parodie na to, na... na Zetor. Už to Google, Fugl, ne, nebo co taky je. No, no, a jo, Zetor, to... ta Tozer, nebo něco takovýho. Já mám medika, tak když tak. No. Nebo on to Viga vydrží tady. No, to se jo. To pitching s tím Acogem, to je... Ejko, to je jedno. Halogenový koliminátor. Jo. Už ne, prosím, už ne. Viděl jsem to jednou a nikdy víc. Já bych neviděl všechny ty díly, to už bylo asi tři. O kurva, Heinz! Je to Kamarov? Asi ne, co? Asi ne, no. Je to bylo krát z toho... Je tady za to, ne? Doufej. Ještě, co to tak bylo? No co, zkusil jsem to. No trefil si ty, že jo, ty kamaze tam. Ty jo, ta raketa letěla na ten hind. Asi ne. No, to. Aj. Quick screen. It blew. Ej, koukej do toho zvrda, to zakajované. Fifteen minutes ago. Somewhere near bridge. Sergeant Kamarov. Ex-Spetsnaz. To je popisek. Jo tak. Takže tím si to jako prodloužíme, jo? Kdybychom dali normální konec, tak je tam postřeji. Sniper team, report. Sniper Team 2, we've got your back. Ej, máme ukrást té 90ky, jo. kde tady chycený? Jaký loyalisti tady jsou? Tady jsou Tesserus. OK. Okay. Dobře, Kamarové, nesouhlasím s tvýma metodama útoku, ale... Já dá se nehodlám. Co to dosáci? Jsi čekal. Ale tak to je jasný, no. Prostě jediná taktika přesila. Sp
specnaz taktiky. Tohle je fakt special. Počkej, my jako máme ukrát, když tam někdo je. Jo ne, počkej, tady jsou tyhle. Ne. T-72! Jo, on si do toho najel, díky bohu. Ej. To je těsně. Strfil. Nebo ne? Fire! Nope. Fight harder, komrad. Vystřelte na to někdo raketu, kurva. Ano. Super. Ty pole. Blbej nápad. Ne! Doktore! Bože, to už uvíme. Tady to asi moc nebude. Či tam vzadu máš toho snipera jednoho, jo? Jo. Kam s ním? Počkej, tady mám seržanta Kamarova, na toho bych měl dávat teda pozor asi, ale... Ukaž? Něco tady nepíše, no, tak já nevím. Oh, ty vole, to je ta duška! Tento seká všechny. A už mu došel zástavník. Tady jsi jako zajatce, já koukám. Jo. To je těch mrtvol. Já běžím zachránit. Vše máme zpátky, ale nemají zbraně, takže... Takže to já si použijem, použijem to jako posádku těch tanků. A nebo, počkej. Vykradnem pár mrtvol. To je taky možné. Mrtvole, ale pomalu mizej. V tom baráku jednom jsou tři. Tam jak je ten jeden živý ještě, víš, ten je pravděpodobně všechny zabil. No. No i kašle. Zane se zastřílil asi tak 10 vteřin. Tamhle to samý. Co v té 72? Tomuhle říkám, nepočkej, to je něco jiného, že jo? Ne. Tomuhle říkám číky bríky. Prostředí to? Jo! OK. Ty, co z toho vzal? Kort! Je to 50 kala? Ne, je to, je? Ne, KSVT. Ne, 12,7, je to heftika. Prostřeluje to stěny. Dost efektivně. Jak s tím jde, ne, kde je čím badass. Oh, OK. To bylo rychlý. Druhá komanda našla něco v dřevně. Pošli! Ej, my máte 80 BVčka, ty vole, to je super, jednu té 90ku a BVku. A ty té 80ky jsou tak nádherný. Jak tam přežili, ne, ty dva? Doufám, že nám tu misi nějak rozbijou.
Tohle z toho bude pěkný thumbnail. A nerozbiju prostě. Tak a teď se ukáže. Ah! Je. A hele, tady je jedna ta. No jo, no pojď mi. Destroy ultranationalist forces. Armored ultranationalist forces. Ty nemají šanci proti našim T-8 stávka. A to je 90C1. I když je... Aha, oni... oni je mají taky ty T-80ky, tak to potom je. No tak dávalo by to smysl. Tak já jdu se hezky tady schovat mezi baráky, ty se tam klidně jeď rovně. A ty vole, počkej, stůjte. Ty máš ty dvě T-80ky, jednu T-90ky, jsi takový čiš. Easy. Se neprobijem navzájem, ne? Jo, probijem, ale... O kurva, tady jsou další! To pro... takhle... Postavím na tu silnici a... Easy. Get fucking wrecked, mate. Napalte to RPGčkem. Parkem. Jaj, a už jsem ji dostal. Tak je tam pěkně dostřílej, když máš tu T90 a to, protože já jsem skončil s těma 72. Tak to. To dostala každá jedna ráno. Nechceš něco teda? Klidně dám. Víš, že to tam zvládáš v pohodě. Jo. Oh, to je 90. Rozbít? Nedá, sakra. Tím bokem to jsem asi neměl, tyjo. Dobrý, co ti nestane. Get fucking wrecked! Ty jajíčka tady. OK. Ty vole, to je 72Bčko. To je výdržený parkan. Takže že je? Run, bitches! Všechny má zničím. Tak to je. Tady blokuje nějaký blbej semafor spadlej. Má jest to prostřelím. Ne. To jo, já dohodili molotov. A tu to je 80. OK. Ty vole, tři jednou ranou. Tři tanky, ty vole. Jak kam jako zmizel ten? Tak je. Já nevím, to neschytal nikde. Neleží tady.
A tak asi zdrhnu. Nice. To, co je náš úkol? Jo, kill Imram za KF? Jo, tady je, hele, kde pak je? Už ho vidím. Takže to je 90. Počkej, já zkusím vystřelit výbušnou na toho Lenina, jestli to na ně spadne. Jo, no. Nebo já nebudu tečet. Sakra, ten je jak ze železa. On fakt střílí toho kulometem potom, jo. Po tanku. O, pane Zakajev. Přetě. Vrum, vrum, motherfucker. Sakra. Jak furt, tak to promíří tím Desert Eagle, ne? Ty, hajzle, ne? Covej. Tohle začí... Ne! Ne! Stop! Já nevím, proč tam běžel. Je teda pravda, že už to začíná být pěkný bullshit, no. Okay. Ten měl přijít před nějakým epickým vozidlem, nebo to víš co? Jako boss fight prostě. Ale tam stále zase chvíli není, no. Pak se skoro nechat přejet. Hele, ME28. To teda přišla včas. Se nějak klepe, jo. Easy. No, tak to bylo to pěkný. Se přišel opět můžu? Tak všichni to přežili. Tenhle ending byl dobrý. To se mi dvíří, i Gus, i Price, i Grix. Tak hlavně Gus, že jo, to bude nejčí frajer. It's bloody good to hear from you, mate. Oh, a to. Příště nám je co jiného.